Plzeňském kraji máme novou přírodní rezervaci, a to hodně neobvyklou. Nejde totiž o malebnou přírodní lokalitu uprostřed divočiny, ale o mokřad kousek od dálnice nedaleko obce Úherce. Ta půda měla být zmeliorovaná a měla být použitá na klasický zemědělství. To je přesně ten opak toho, co teď chceme dělat. My máme vody v krajině nedostatek, chceme vodu zadržovat a my jsme podpořili stovky projektů v minulosti fyzických osob, organizací a měst, které tu vodu do krajiny chtějí vracet. A myslíme si, že kraj by měl jít také příkladem, proto jsme odkoupili část pozemků. Janovský mokřad teď tedy bude ponechán přírodě, aby tu nerušeně mohl vznikat zajímavý ekosystém. A v dohledné době se pak počítá s vytvořením stezky, odkud budeme moct faunu i flóru pozorovat. Zejména to ptactvo, to je úžasné. Dokonce tam zahledli už teď i orla, takže můžeme se těšit asi na to, že to bude čím dál tím lepší. On tam teda taky vydatně působí bobr. A to je nejlepší vodohospodář, který ho máme, tak ten si to tam tak upravuje, aby mu ta voda nikdy v tom mokřadu neklesala. Během několika málo měsíců je vidět, jak se ta příroda, když ji začnete chránit, jak se začíná oživovat. Je tam spoustu živočichů, je tam evidentně vidět, že to padlo na úrodnou půdu, protože ta je trvale zamokřená celá ta oblast, nebo většina té oblasti. Rezervace Janovský mokřad má rozlohu celkem 72 hektarů a už nyní tady žije na 60 druhů ptáků a řada dalších zajímavých živočichů.